Pokud tu korupci máme vymést, tak je především potřeba, a teďka se obracím na všechny naše příznivce přímé demokracie, aby za nás především kandidovali. Všechny informace jsou na www.cibulka.net, jsou tam i formuláře souhlasu s kandidaturou. A pokud nechcete, aby nám donekonečna vládla banda kriminálníků, největších zločinců, kteří se tady kdy narodili, tak prosím vás, za nás kandidujte a musíme je vymést. Ale samozřejmě my sami to nedokážeme, musíte nám pomoci. Já souhlasím se vším, co tady zaznělo, že nám opravdu vládne banda těch největších vyvrhelů. Ale dokud se budeme bát proti ním kandidovat, tak nám opravdu budou vládnout na věčné časy a nikdy jinak. Kandidujme proti ním a porazme je.